Ahoj a vítejte u dnešního videa. Dneska si společně zacvičíme. Rozhodně si sebou vezměte nějaké pití. Bude to tabáta, pojedeme vždycky 25 sekund, 10 sekund rest. Pojedeme takhle 8 kol cvičení, budeme střídat dva cviky, aby nás to úplně nezničilo. A potom bude minuta pauza, já tu minutu natáčet nebudu, ať to video není o moc delší. Takže minuta nebo třeba 5 minut, podle toho, jak budete potřebovat, stopněte si video a pak budeme pokračovat další sérii. Těch sérií bude 5 a doufám, že se mnou vydržíte až úplně do konce. Co budete k tomu cvičení potřebovat? Pokud chcete, můžete mít činky, pokud nechcete, tak je nepoužívejte a jeďte jenom s vlastní vahou a budu k tomu používat gauč. Tak jdem na to. První cvik do podřepu širokého, přibližně do půlky, jak zvládnete, a z něho výskok nahoru doprostřed, nohy k sobě. Jde o to, aby to bylo dynamické. Skačte na špičky. Pořádně se to zahřejem. Druhý cvik bude plank. A v planku budeme dávat ruce dopředu a jenom je natahovat střídavě. Zapínám a jedem. A jdem. 25 sekund. Ještě 7. Pokud nezvládáte podskok, dělejte to bez podskoku. 10 sekund odpočinek a jdem do plenku na druhý cvik. A jenom natahujeme ruce před sebe. V plenku držte rovné záda. Neprohýbejte se, snažte se mít zadek co nejvíc dolů, ale upřímně, pokud se nedáte, lepší je mít zadek trochu víc nahoru, než abyste prohnul záda. A je to. A zase 10 sekund odpočíváme. Ještě to je v pohodě, ale po 8 kolech to bude jiná písnička. Pokud se vám líbí můj outfit, tak jsem byla v H&M-ku a koupila si nové legíny a nový kilko. Oboje bylo ve slevě. Třeba to tam ještě budou mít. Taky ve slevě. Legíny stály 400 a tričko 150. Takže outfit za 500 pare. To chceš? A do plenku. A jedem. Všechny cviky, co jsem vymyslela, jsou na celé tělo. Takže pokud se mnou pojedete až do konce, tak si zacvičíte úplně všechno. Dobrý. Počíváme. Pořádně se nadechněte, vydechněte. A jen dřepy. Ještě 15. Thank you.
ještě 5 sekund. Odpočinek 10 sekund. Já vypnu tu hudbu, protože jinak mi to určitě YouTube zakáže, protože zneužívám píseň. Pěkně pálí, ať se pěkně zadýcháme. A je to. A poslední kolo plenku a budeme to mít za sebou. A jedem. Vypadá to jako hrozná blbost, ale pokud cvičíte se mnou, tak určitě cítíte, že to něco dělá. A je to první série za náma. Vydechneme a napijte se. Vysvětlíme si druhé kolo, takže druhý kolo vezmu si činky a jednu si vezmu do ruky a budeme dělat výpad dozadu, podřep, výpad dozadu, podřep. Kombinaci s klikama. Tak a jedem činku do ruky a jedeme podřep, výpad, podřep, výpad, podřep, výpad. Půjdu doprostřed, výpad, podřep, výpad. Ať to vidíte, můžete dělat rovný výpad za sebe, můžete dělat klidně šikmý výpad za sebe. Snažte se nikdy se doopravdy nenarovná. Dobrý, 10 sekund pauza a druhý cvik. Kliky nohama na sedačce. Samozřejmě, že pokud to je pro vás příliš těžký, dělejte dámský. Podle mě je lepší udělat pár kliků aspoň, než žádný. Trochu se posunu. A dobrý. 10 sekund pauze, popadneme činku. Jak říkám, nepotřebujete činku, pokud to nedáte s činkou. A jdeme. Podřep, výpad. Podřep, výpad. Čím níž půjdete ve výpadu, tím líp. Čím níž budete v podřepu, tím líp. Zkuste se fakt nenapřímit, ale zůstat v tom podřepu celou dobu. A dobrý. A opět na kliky. Nohy na sedačku. A jdem. Jestli už nemůžete, tak kolena na sedačku a jedeme s kolenama. Super, a zase popadnem činku. Dneska se mi hrozně chtělo cvičit. Včera jsem měla pauzu, tak jsem vymyslela tuhle poťárnu. Já si myslím, že po všech těch 5 sériích, co si zajedem, budete pěkně zlití. Pokud ne, klidně si to dejte ještě jednou. 4, 3, 2, 1. Dobrý. Já už to docela spocená jsem. A jedem. Jed.
Nadechněte se nahoře. Držte a vydechněte po cestě nahoru. Ještě jeden. A dobrý. Odpočinek. Miminko se zbudilo. Takže dojedu tohle, jedem a půjdu se za ním podívat. Dobrý. Poslední kliky. A jedem. Nemůžu. Takže kolena. A jedem. Musím za dítětem. Stopněte si video, minuta pauza a pak začínáme další sérii. Tak dáme se na třetí sérii. První cvik s činkama. Jdeme do předklonu do podřepu a budeme dělat přítahy činek k tělu, neboli veslování. Jako byste veslovali, ale tak trochu jinak než na lodi. A druhý cvik bude se sedačkou. Opřeme se nahoru, zvedneme jednu nohu a budeme kmitat. Tak, jedeme první cvik, popadneme činky a jedeme dumbbell rows anglicky. Veslování s činkami. Mějte u toho rovná záda, hlava pěkně pokračuje s tělem. Nezapomeňte dýchat. Snažte se to tahat pěkně zádama. Opřeme nohy o sedačku. Natáhneme jednu a celou dobu pojedeme jednu nohu. Jedeme. A příští kolo zase druhou. Protože každý cvik jedeme čtyřikrát, tak se nohy vystřídají. Tohle je peklo už teď. Strašně z toho bolí hamstringy. Neboli zadní strana stehna. Bože. Mimochodem dítě se na mě kouká v houpačce. Tak doufám, že bude v klidu. Dobrý. Jdeme zase nahoru. Času je málo, takže popadneme činky, přichystáme se. A jedem. Pěkně to táhejte. Zádama. Nejenom rukama, ale snažte se aktivně zapojit ty záda. Pokud ten cvik chcete ukázat, zajděte si do posilovny. Já vždycky opakuju, že nejsem profík. A dělám, co můžu. A znova na zem. Rychlé přechody. Opřem druhou nohu. A jedem. Druhá natažená a kvítáme. Tenhle cvik fakt strašně bolí. Dělejte to jenom tak, jak zmůžete. Pokud je to pro vás těžký, opřete si tu nohu o zem a dělejte to na zemi. A nebo jenom držte dvěma nohama a kvítejte zadkem. Dobrý. A rychle zase nahoru. Berem činky, ahoj. A jedem.
když jdu nahoru, tak vydechuju. Snad je to tak dobře. Širom 4. A dobrý. Položit. A zase tu první nohu. Nahoru, zadek. A jedem. Vytáhneme. Bože, to bolí. Pokud to děláte dobře, tak to cítíte jako kdyby tady na té noze, na které stojíte. Dělejte to nohou, ne zádama, ne břichem, ne rukama, ne ničím. Tou nohou. A dobrý. Oh, poslední kolo s činkama. Je to zábava, co? Aspoň tím zabavím své dítě. Já nevím, jak vaše děti, ale můj syn se na mě rád dívá, když cvičím. A baví ho to, je úplně v pasci. A je to... A poslední kolo. Na sedačce opřít nohu, zvednout zadek a jedem. Se těším, až tohle bude za náma. Tohle fakt snaží. Tenhle cvik se dělá i na té RX. Úplně stejně, ale nohu máte. Obě dvě nohy po průzích a zvedáte zadek. Ah, bože. Konec třetí série. Minuta pauza. Tak, vysvětlíme si další cvik. Budeme ležet na zemi, nohy budeme mít na gauči. Vezmeme si činku za hlavu oběma rukama. A budeme takhle sedlet s tou činkou nad hlavu. A druhý cvik bude přeskup polštáře. Pak si to ukážem. Jedeme. Činku za hlavu. A sedlej. Chytněte si to tak, ať se vám to drží nějak pohodlně. Můžete to dělat s kettlebellem. S kotoučem. A nebo bez ničeho. Dobrý. Hore na nohy. Dáme si na zem polštář. A budeme přeskakovat. Kardio cvik. Pěkně se snažte. Pořádný výskok. Otočit. A výskok. Příští sérii s pravým bokem. Můžete se i otáčet pod skokem. Ještě 5 sekund. A poslední. A zase hore na zem. A jedem. Těch 10 sekund je asi trochu málo. Na tyhle ty stěchování. Ze země. Nahoru. Vydechuju. Vždycky po cestě nahoru. A dobrý. Odložit činku. Dostat se nohy. Přichystat. A skáčem. Jedem. A bokem. Používejte u toho ruce. Pomažte si. Kdybyste zakopli, nic se vám nestane, jsou to jenom polštáři. Tohle tak trochu imituje výskok na bednu. A poslední dva skoky. Trochu se mi vyplo video, 10 sekund pauza. A zase se
Zorganizujeme, popadneme váhu, nohy nahoru a pouštím to. Ale běžte, běžte. Tak. A vidíme sérii. Pauza, ale já pokračuju, protože jsem si dala chvilku pauzu. Přichystejte si k polštářům. Vyskočit na nohy. A jedem přeskoky bokem. A třeba předem, abych byla změna. A hop, konec. A opět na zem, nohy na sedačku, popadnout činku. A jedem za hlavu nahoru. Za hlavu. A poslední skoky přes polštář a dáme si zase třeba předem a pěkně se budeme otáčet po skoku, ať to lítá. Poslední pár sekund, poslední skok a je to. Já jsem mrtvá. Minuta pauzy. Napít. Vysvětlíme si poslední sérii. První cvik bude plank. A hle, prosím tě. A v planku noha k sobě a dozadu vyrazit. Pak prostřídáme. Druhý cvik bude s činkama. Ale podívej, uděláme dřep s činkama na ramenou a nahoře vyrazíme vzhůru. Tak jo, dítě vypadá spokojeně, jdem na to, poslední série. 3, 2, 1 a jedem. Pěkně do plenku, rovně nohu nahoru a z hrudi dozadu, z hrudi dozadu. Tak, vypnu tu hudbu again. Pokaždé, když to stopnu, tak se zase zapne. Musím říct, že tahle aplikace má chybičku. Dobrý, jednu nohu máme za sebou. Berem činky, jsem na boli těžký, ale zvládáte to, pokud nezvládáte bez činek, prostě jenom dřepy. A jdeme dřep, vyrazit. Dřep, vyrazit. Užijte tu energii z toho, jak se zvedáte z toho dřepu k tomu, abyste vyrazili činky nahoru. Ahoj! Tomí! Ještě 5 sekund. Ještě 1. A dobrý. 10 sekund pauza. A jdem rovnou do plenku na druhou nohu. Přichystat. Noha. A jedem. Super. A opět jdeme do dřepu, berem činky.
jdem. Žeb. Vyrazit. Výdech při výrazu. Nádech po cestě dolů. Držet. Výdech. Vydržte to. Už jenom dvě poslední série těch cviků. A je to za náma. Jdem do plenku. A jdem. Dejte si ruce trochu dál před sebe. A bude to trošku těžší. Protože to bude potom větší práce. Nebo tak něco. Prostě fyzikálně. Čím delší jste, čím větší úhel, tím horší to cvičení je. A je to třetí kolo. Trastru neboli dřepu s výrazem. Přichystat. A jdem. Já už mám úplně mokrý triko. Posledních 7 sekund. Hlavně se neprohýbat zády, jak jsem už říkala. A je to. A poslední dřepy. Jděte naplno, je to poslední cvik, co děláme. A jdem. Tak doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, nezapomeňte tomu dát palec nahoru, třeba to sdílejte s nějakými svými přáteli a pokud chcete vidět i moje ostatní videa, co v budoucnu přidám, tak dejte odebírat můj kanál a uvidíme se zase příště. Tak čau.